Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Já tady mám pro vás dneska jedno video, jak se dá vytvořit takováhle látková čelejka, ne tedy pletená a ne z vlny, ale tentokrát z látky. A jsou to spíš tedy vlastně čelenky na léto, spíš jako ozdoba, než tedy na zimu nebo na zahřátí. A tyhle členky se dají vyrobit opravdu hodně, hodně jednoduše v různých velikostech a dají se na to použít třeba zbytky látek a opravdu hodně jednoduchý návod i třeba nápad na dárek. A teď už se do toho můžeme pustit a nebudeme toho potřebovat moc. Samozřejmě potřebujeme šicí stroj a metr a tedy samozřejmě špendlíky, ale dá se pracovat tedy i s lepící páskou na látku. To samozřejmě jde taky. A já tady mám takovýhle zbyteček látky a ještě žehličku, aby to nakonec vypadalo tedy upraveněji. Tak. A já jsem si změřila velikost, nebo tedy ne průměr, ale obvod hlavy. A to je tedy pro moji neteř a to je tedy o něco menší. U mě by to bylo tedy, potřebovala bych o něco delší, ale tady to je tedy i dětská čelenka. To si musíte tedy změřit podle sebe nebo podle toho člověka, kterému to chcete dát. A pro děti bych doporučila tak 16 až 18 cm na výšku. A tady mám vlastně 18 cm a musí se připočítat tedy i to, co odpadne tím šitím. A to jsou tak zhruba 2 cm. A na obou stranách, to znamená 14 cm. A u dospěláků bych doporučila tak zhruba 24 cm na tu výšku. 2 cm teda zhruba vždycky tak přidat. A kdo to tedy chce mít o něco uší, tak by měl vzít na dospěláka tak 22 cm zhruba. Tak a první pracovní krok, který uděláme, je, že si tu látku takhle přeložíme, tedy lícovou stranu na lícovou stranu. A když tedy šiju opatrně, tak to leží hezky okraj na okraji a já to prošiju tady a to udělám cikcak stehem tady potom celém okraji a použiju tedy i jehlu, která je vhodná na tuhle látku. Tak a teď tedy v malé přestávce, já jsem se tady trošku stříhla, není to tedy
žádná tragédie, ale abyste se tedy nedivili, jak to, že mám najednou náplast a kdo se vlastně teď nedivil, že se mi tady ta látka vůbec vlastně nezatáčí. Já jsem tam dala tu lepící pásku, která drží takhle látku a to jsem chtěla vyzkoušet. A je to opravdu docela dobrý pomocník, musím říct, že se s tím opravdu dobře pracuje, s tou látkou potom. Tak, teď jsme si to přetáhli na lícovou stranu a když to přežehlíme, tak to potom vlastně vypadá ještě pořádněji. Tak a když to máme přežehlené, tak to dvakrát přeložíme a potom to sešijeme dohromady a takhle napůl přeložit. Potom to samozřejmě ještě zase rozmotáme. Jednou tedy horizontálně a jednou vertikálně. A teď tady máme vlastně taková dvě účka, abych tak řekla. A tenhle hořejšek musíme ještě takhle přehodit nebo přeložit na opačnou stranu. Tady máme to, kde se to vlastně otvírá a tady to vlastně takhle trošku rozbalíme, abych tak řekla. A já udělám vlastně to levé do toho pravého a dávejte pozor tedy, aby to hezky leželo u sebe. Tady trošku dál a už to máme hezky, ty dvě účka, která vlastně takhle zabíhají hezky do sebe a tady zase trošku dál od toho okraje a zase cikcak stech. A teď to můžeme takhle rozbalit a tím už zmizí i ten šev. Tak, rozbaleno a jestli jsme udělali všechno v pořádku, tak by ten šev měl být hezky schovaný a naše čelinka by měla být hotová. Já doufám, že vás tohle video bavilo, že se vám to líbilo. Budu se těšit na vaše komentáře, jaké jste použili látky,
nebo co byste chtěli vidět i příště. Každopádně těším se na vaše komentáře i za palec nahoru. Na našem kanálu najdete spoustu dalších videí s návody, podívejte se na to a já se těším zase na příště.